Já si to u Dašo dám, dneska to bude tady z Dašo dílu Nibiru, takže konečně jsem se zase k tomu dostal, že jo. Jinak už se pomalinku blížíme ke konci. A jinak jsem chtěl říct, že pokud byste něco slyšeli v pozadí, nevím, tady se to bude slyšet, tak pan soused, tam má party, nárožky, svátek, a nevím, vůbec nevím. Jo, ale prostě tam mají hudební skupinu, jako kapelu a hraju tam, takže teďka tady mám staveniště plus ještě hudební skupinu. Dobroš. Ne, tam hraju, to je skutečný. Já jsem velká sranda. Tak, minule jsme skončili tadyhle v tom chrámu Úsvitu, jestli se nepletu. Takže to jsme skončili tadyhle. A já jsem vůbec nepřišel na to, jak teď ta blbost funguje. Já vím, že nějak, něco by nějak s těma blbýma těma, teď se má kamenná soška, jsou teď ty válce, nebo co to je. Takže, na to se jdu. Tak, se podívej, já se ještě podívám na nastavení, tak mám vždycky rychle, jenom si to vždycky překontroluji. Jo, super, dobrož. Takže, máme tady jednu sochu, druhou sochu, a máme tam to kolo. Takže automaticky musí být nějaká interakce mezi tím. Takže to všechno vezmeme. Si to všechno vezmeme, já nevím, co s ním děláme. Tak, máme tesu trubku. Máme tešit tesu sochu. Tak schválně. Nedá se s tím ani pohnout. Až takhle, jo. Nejde to vytáhnout. Aha. Jasný. Tak moment, musíme najít něco, s čím to vytáhneme. Tady jsou louče. Tady je kamenný podstavec. S tím zatím ještě nic dělat nemůžeme, asi. Nejspíš. Netuším. Jdeme ven. No. Tak jdeme. Tak, co teďka dál? Takže jdeme k těm vykopávkám, se podíváme. Tak. My potřebujeme nějaký nástroj. Tady jsem ten, co tady kopé. Ten mám las. Že to chci jenom za to. Což je nevěřitelné. Nemáme se o čem bavit. Máme se o čem bavit. Není o čem mluvit. Tak nic. Tak se jdeme podívat ještě. Tak. No, já se tady vyjmenuji a podívám, co s tím mám teda dělat a pak se teda ozvu. Ok. Takže semhle máme vložit tu, vydržet ten válec, jestli jsem dobře pochopil. Tak, teďka odtuď vytáhneme ten válec. Aha, super. Teďka tam dáme kamennou sošku. Takhle. To je ta šílenost. A testu ten válec zase vytáhnout. Jo, takže teďka máme oba kamenné válce, jo? To je neskutečný, jsem puzzle. Tady jdeme do ruiny. Tak. Tadyhle jeden otvor, tady je druhý otvor. Přesně tvarovaný otvor v kameni. Má stejnou rýhu uprostřed jako ten otvor vlevo. Tak to vložíme, ne? Den. Přesně tam zapadl, ale nic se nestalo. Takhle. Přesně tam zapadl, ale. Nic se nestalo. Tak, teďka.
Hustý. OK. Teď jsem se tak dočetl, tak ty žluté mají být doleva, červené nahoru, zelené vpravo a bílé dolů. Moment. What the fuck? Lidi, jak takhle náročný puzzle jsem ještě fakticky v životě ještě neměl. Já tady přes 1 a čtvrt hodiny to tady řeším. Protože jsem si to, já jsem mi to by něco schválně zajímalo. Jak dlouho to tady budu řešit. Teď jsem zapekl ten případ. A začal jsem v 18.26. A je 19.08. Takže přes hodinu, no hodinu přes hodinu, no nějak tak. Šílenost. Šílenost. Zdravení okno, to je hrozně vyčerpávající, jako ty jsem puzzle. Tak. Já to savenu. Jestli bych to nesavenu, tak mě by omily. Jednou a dvakrát. Radši. Tak, je to uložený dvakrát. Super, je to uložený dvakrát. Tak, jdeme zpět. Tak, hademe. To je hrozná pakárna, fakt. Tak, jdeme dovnitř. Tak, co musím dělat? Kolem hranolu jsou vyryty staré symboly. Jo, jasně. Tak jdeme. Tak jdeme zase zpátky k ruinám. Tak a půjdeme asi k těm výkopům. Tak. S ním promluvíme s archeologem jedním ušetým. Čekám tu na vás. Noc se pomalu blíží a chtěl jsem se ujistit, jestli naše malá dohoda platí. Určitě, za několik hodin se vrátím. Kde vás potom najdu? Já si najdu vás, to bude lepší. Jak chcete. Tak naschle za 3 hodiny. Ak? Vracel jsem se do vesnice, abych si ukrátil čas a vybavil se na domluvenou schůzku s Petrem. Vrátím se, až na chrám Úsvitu padne noc. Signore Holane, signore, tady, pojďte sem. Co se děje zase? Co mi chceš, chlapče? Mám pro vás vzkaz. Vzkaz? Od koho? Jste Martin Holan? Nikomu jinému to totiž nesmím říct. Jsem to já, odkud znáš moje jméno? To nemůžu povědět, ale vypadáte tak, jak mi vás popsal. Máte přijít hned, co vám tohle povím. Do hospody signory Rosy. Až tam přijdete, tak prej pochopíte. Počkej, kdo tě s tím vzkazem poslal? Jak vypadal? Nesmím nic říct. A neřeknu. Naschle, signore. Počkej ještě. Nikdo mě tu přece nezná. Kdo může vědět, že jsem tady? No, dobrá otázka. Dobrá otázka, protože já nevím. Tak se tam jdeme podívat, to mě hrozně zajímalo, kdo pak nám to tady to. Kdo pak nás tady pozval? Hej, signore! Do baru můžou jenom zvaní hosté Madame Rosy. To je snad zase den hráčů? Myslel jsem, že to platilo jen pro včerejší noc. Žeton mám ještě v kapse, jestli ho chcete vidět. A to jste vy, signore. Hned jsem vás nepoznal. Jděte klidně dál a dejte si, co hrdlo ráčí. Díky. Blbou, nejen slepej.
Tak. To je jeden z nich. Jak mě tady mohl tak rychle najít? Už je pozdě se ztratit. Nezbývá než zjistit, proč se mnou chce mluvit. Jen pojďte blíž, už na vás čekám. Ježíš. Překvapený? Co po mně chcete? Vidím, že ano. Ale nechte mě uvést vás do děje. Vidíte zlomeného starce, kterému se všechno zhroutilo jako domeček z karet. Byl jsem pošetilý, když jsem doufal, že svoje dílo dokončím po tolika letech. Ano, je to tak. Jsem jen starý blázen. Proč jste se chtěl se mnou sejít? Vím, že mi nebudete věřit, ale chci napravit, co jsem způsobil. A také vás varovat. Není to dlouho, co jste mě chtěl zabít a najednou mi chcete pomoci? Ano, musíte mi věřit. Nemám už co ztratit. Moje dílo musí zemřít se mnou. Řekněme, že vám uvěřím. Co chcete, abych udělal? Musíte navštívit Bílého medvěda, nejstaršího z májů. Jenom on vám ukáže cestu k poslednímu stroji života. A vy ho musíte zničit. Nemám nejmenší důvod vám důvěřovat. Nebudu s vámi nijak spolupracovat. To by byla chyba. Zabili jste mého strýce, proč bych vám měl věřit? To udělal můj syn. To jeho ruce jsou od krve, ne moje. Nikdy bych vašeho strýce nezabil. Vážím si lidí, kteří zasvětili život vědě. Stejně jako já. Kde je teď váš syn? To nevím. Rozhodl se objevit stroj života na vlastní pěst. Touha po bohatství mu úplně zatemnila mysl. Najděte Bílého medvěda. Ukážu vám na mapě, kde žije. Budu o tom přemýšlet. Teď už jděte. Můj život je u konce, ale vy musíte pokračovat. Najděte ten stroj a zničte jej. Lidé nejsou připraveni. Pochopil jsem to až dnes. Najdu ho a vyslechnu, ale nic dalšího slíbit nemůžu. Udělejte, co musíte. S Bohem. S Bohem. Tak teďka mi absolutně mysl nebere, co se vůbec stalo. Jestli jsem to dobře pochopil. Tak to jsem Dietrich Raumhardt, nebo jak se jmenuje, jak to myslí dovolit německy, Dietrich Raumhardt. Tak on nás chtěl zabít. Nejdřív nás chtěl zabít pro pan butonovou lahví. Nakonec nám řekli, že aby jsme s tím spolupracovali a zničili ten stroj. Nebo ten projekt Nibiru, aby jsme ho prostě vyřídili a zničili ho. Že lidstvo není připraveno na tu techniku, na tu mimozemskou technologii, není ještě lidstvo připraveno. Tak to je teda hodně zajímavý, tato. Začíná se to pomalu jako už rýsovat, no. Jako hustý, no. Tak jo. Jdeme semhle. Tak. To je George. Nemáme se o čem bavit. Nemáme? Takže asi zpátky. Takže asi k tomu bíleme nově medvědovi, mě nic jaká nemapadlo, co bychom tady mohli ještě teoreticky dělat. Ale jo, Jeep můžeme použít. Super. Nevěděl jsem, jestli to není další léčka, ale něco mi říkalo, že tentokrát ne. Několik mužů mě mlčky provedlo malou osadou několika chýší uprostřed džungle, jako by příchod cizince očekávali. Vstoupil jsem tedy do největší z chýší, abych se setkal s nejstarším z nich, Bílým medvědem. Pojďte blíž. Už zde na vás čekám. Prosím, sedněte si. Vy víte, kdo jsem? Ano. Neznám vaši tvář, ale staré proroctví má brzy dojít naplnění. Jste bílý muž, který přijde ze světa za nekonečným oceánem. Ten, kdož jako posel sjednotí dávno ztracené symboly života.
Bílý cizinec, jenž opět probudí bohy k životu. Jste posel bohů. Já nevím. Asi nejsem člověk, o kterém mluvíte. Přijel jsem jenom proto, abych splnil sen svého strýce. Abych dokázal, že existuje mimozemský život. Proroctví nelže. Jste zde, abyste napravil, co před mnoha lety zavinili vaši lidé. Bílí lidé. Musíte sjednotit symbol života a navrátit tak Anunnaki zpět do světa živých. Ale jak? Jaké symboly? Dva již držíte ve svých rukou. Cítím jejich přítomnost. Ano, to je velký klíč života. Zbývá jen získat poslední z nich a sjednotit jejich moc. To jest cíl vašich příštích kroků. Tak mluví proroctví. Co se stane, až budu mít všechny tři? Nemusíte vědět víc, dokud se čas nenaplní. Až ta chvíle nastane, řeknu vám, co tolik chcete vědět. Jak najdu poslední klíč? Neumím zasahovat do proroctví. Cestu musíte najít sám. Domluvil jsem. Cesta k Bílému medvědovi a zpět do vesnice mi zabrala několik hodin. Je čas se vybavit a připravit se na smluvenou schůzku s Petrem. Tak jo. Takže bude YouTube, bude nutší YouTubering. Se spojíme s Petrem. S ním promluvím, že spojíme s Georgem. Ale třeba výbavu. Potřeboval bych nějakou výbavu, na kterou je spoleh. Lana, lampu. Víc neříkejte. Mám všechno, co je třeba na pořádnou výpravu. Už jsem jich něco zažil. Vím, strýc mi o nich vyprávěl. To byly skvělý časy. No nic, dneska je dneska. Připravím ji během dne a nechám tady na pultu. Stačí to? Úplně, díky. Po namáhavém dni jsem si rád odpočinul ve svém pokoji. Když na Mexiko padla tma, sešel jsem po schodech do vetešnictví, kde už byla připravena výbava od George. No, jak to začnu vysát, no. Dobráš, takže lidi. Já to tady ukončím, dám uložit hru jenom. Teď to uložíme se na 4. Takže jo, takže doufám, že se vám video líbilo, pokud můžete dát like, případně nějaký odběr. A příští díle se podíváme do toho chrámu, doufám, že se už dostaneme tam, kam chceme, a do toho, a myslím, že jestli si to dobře pamatuju, tak ten třetí klíč by měl být v tom chrámu úsvětu. Takže se příští díl se podíváme do chrámu úsvětu a získáme ten klíč. Takže doufám vám, že se vám líbilo, pokud jenom dát like, určitě nějaký odběr a zase někde příště. Tak čau.